A já bych teď předala slovo našemu dnešnímu prvnímu přednášejícímu, kterým je, a já řeknu celý titul, docent doktor Martin Rulík, který působí na katedře ekologie a životního prostředí Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Zabývá se ekologií tekoucích vod, aplikovanou hydrobiologií a hodnocením revitalizačních zásahů na vodní systémy. Prosím, pane docente, máte slovo. Takže ještě jednou dobré odpoledne, děkuji za slovo. Já jako hydrobiolog se dotknu některých otázek, které se pojí s tím koridorem Dunaj-Odra-Labe, plánovaným koridorem z pohledu vodního hospodářství, z pohledu vody. Jsou to otázky, kterými se jednak delší dobu zabývám. Zabývám se jí rovněž jako člen České limnologické společnosti a měl jsem možnost vystoupit na onom zmiňovaném slyšení v Senátu, který organizovala. Často slýcháváme, že vodní doprava je takovou jakoby alternativou k té stávající dopravě pozemní, znamená především automobilové, případně železniční, protože není jenom levnější, což se samozřejmě podařilo již nějakým způsobem například v terajším předpečníku vyvrátit, ale že má údajně nejméně negativní vlivů na životní prostředí. To je argument, kterým zastánci toho koridoru argumentují. Samozřejmě my vycházíme při svých hodnoceních, při svých pohledech na ten problematiku vody z těch návrhových parametrů. A pokud vidíme, že koridor, který by měl být vybudován v těch původně plánovaných tří větví, to znamená západní Labská, severní Oderská a jižní Dunajská, který by měl splňovat nějaké podmínky pro lodní dopravu ve třídě 5B, tak se bavíme o tom, že ten koridor, respektive ta dopravní trasa, by měla mít koryto, které bude minimálně 50 až 60 metrů široké a hloubka vody, která bude dostatečná pro velké lodě, které by měly tímto koridorem plout, tak je zhruba 4,5 metru. A to jsou samozřejmě parametry, od kterých se odvíjí naše úvahy, co vlastně by se stalo s těmi našimi vodními koryty, nebo jak vlastně bude vypadat to vodní hospodářství. Jsme svoje názory zhrnuli už v plánku, který vyšel v roce 2014 o vodním hospodářství, takže já se omezím jenom na některá fakta. Především je potřeba začít tím, že zmíníme to, že v návrhové variantě se počítá s tím, že by část té lodní dopravy šla buď vlastními koryty řek, to je taková říční varianta, to znamená využije se z vlastních vodních toků. A ta druhá varianta počítá s tím, že to bude takzvaná kanálová neboli průplavná varianta, to znamená, bude vybudován samostatný paralelní plavební kanál, který bude víceméně kopírovat ty stávající vodní toky. V té studii proveditelnosti, která tady byla zmíněna, není tak úplně explicitně řečeno, protože tam byly různé varianty té trasy, jak moc to bude vypadat, ale v určitých diskuzí se zpracovateli studie mě osobně vyplynulo, že například v té jižní větvi Dunajské by to mělo být zhruba 50 na 50. To znamená, 50% té návrhové trasy by mělo jít vlastními koryty řek, zatímco 50% by mělo jít tím bočním kanálem. Naopak v té severní trase Oderské, tam již je převaha 70% ve prospěch těch řek a pouze 30% bude bočním paralelním kanálem. A z toho vyplývá, že samozřejmě ten řekněme, ekologický environmentální dopad té lodní dopravy je například v této severní větvi daleko, daleko závažnější než tady dole na té jižní větvi. V obou případech, i kdyby to byla říční varianta nebo ta poplavní kanálová, je potřeba se podívat na to, jakým způsobem se to dotkne stávajícího ekologického stavu našich řek, který Česká republika se zavázala nějakým způsobem chránit a zlepšovat ten ekologický stav v rámci takové rámcové směrnice v vodách Evropské unie. Ale samozřejmě, jak se to dotkne případně některých chráněných území, naturových území a konec konců, jak se to dotkne třeba nepůvodních, případně invazivních druhů, které se mohou těmito nově propojenými úseky tady u nás nějakým způsobem šířit. No a samozřejmě ten boční paralelní kanál, který by se de novo vybudoval v té krajině, tak znamená křížení celé řady infrastruktur, křížení se stávajícími toky, křížení, dejme tomu, s elektrickým vedením, křížením s nějakým dalším vedením v krajině. Jo, takže tam je i problém z hlediska této infrastruktury. Tady vidíte například jakousi návrhovou trasu, kudy by
ten boční paralelní kanál měl takhle kopírovat koryto řeky Moravy v blízkosti jezu Kroměříž tady u nás na Moravě a tou červenou čárou je navržená trasa toho umělého kanálu. Samozřejmě s ohledem na tyhle ty plánované zásahy do krajiny se hydrobiologové nejčastěji ptají na ty tři otázky, které jsou tady letučně zmíněné. To znamená, jestli vůbec naše krajina má dostatečné množství vody na to, aby tady takováhle stavba se mohla nějakým způsobem realizovat. Samozřejmě zastánci koridoru opakují, že západní Evropa, Francie, Německo a tak dále, tam prostě Amerika, že Rusko, tam tyhle ty plavební koridory existují minimálně 150-200 let a jsou do dneška samozřejmě do určité míry využívány a pořád se ptají, když to funguje tam, proč by to nemohlo fungovat u nás. Samozřejmě ta odpověď je jednoduchá, protože Česká republika leží, tak říkajíc na střeše Evropy. Jo, to znamená, my jsme evropské rozvodí a všechny toky, které tady u nás jsou, tak od nás odtékají, jsou relativně mělké, nejsou vůbec vodnaté a vůbec nesplňují parametry srovnatelné s velkými dolní částí toků, jako je třeba Labe v Německu, jako je řeka Rýn a podobně. To jsou velké řeky, kde se ta plavba provozuje na jejich nížinných dolních úsecích, které mají úplně jiné parametry pro lodní dopravu a ne naše malé tady potůčky a toky, které jsou tady u nás v té krajině. To znamená, ta úvaha, kde vezmeme dostatečné množství vody, je samozřejmě podle nás na místě. No a samozřejmě, protože každý vodní tok nějakým způsobem komunikuje přes hladinu podzemní vody i s tou okolní podzemní vodou v krajině a jakýkoliv zásah do vodních toků se odrazí i na hladině podzemních vod, tak se musíme ptát, jestli výstavbou například těch bočních paralelních kanálů nedojde k ovlivnění podzemních vod. V podstatě bavíme se o uložených podzemních vodách kvartéru řeky Moravy, to znamená chráněné oblasti přirozené akumulace vod a jestli nedojde ke zhoršení stavu vůbec těch podzemních vod, které jsou využívané jako zdroje vody pitné. Tady jenom pro ukázku dole je mapka, která ukazuje ty červené a modré úseky, to jsou právě úseky, kde se počítá s tím, že by buď šla ta říční varianta nebo ta kanálová varianta. Nahoře vidíte řeku Moravu tady u nás v Litovelském Pomoraví nad Olomoucí, jak vypadá takový přirozený úsek řeky a jak by asi řeka vypadala, kdyby samozřejmě se začala měnit na ten kanálový charakter, kdyby musela být nějakým způsobem uspůsobena pro lodní dopravu. Je potřeba si uvědomit, že lodní doprava, ať už probíhá kdekoliv ve světě, tak samozřejmě vyvolává celou řadu tlaků a dopadů na to vodní prostředí. Ty vlivy můžeme rozdělit na přímé, to znamená, pokud projede loď, tak tam samozřejmě vyží sedimenty, způsobuje vlnobití, způsobí nějaký hluk, zákal vody, může dojít k úniku nějakých chemických látek a tak dále, a tak dále. To jsou přímé dopady, ale daleko závažnější jsou takzvané nepřímé dopady nebo nepřímé vlivy, kdy samozřejmě ta regulace těch toků, které jsme viděli na tom předchozím obrázku, kdy je potřeba uspůsobit ten vodní tok, to znamená, je potřeba ho prohloubit, aby tam byla dostatečná plavební hloubka. Je potřeba samozřejmě ten tok nějakým způsobem rozšířit. A je potřeba postavit celou řadu navigačních staveb, ať už to jsou různé koncentrační výhony, které známe třeba velice dobře z Labe, z Německa, nebo je to celá řada plavebních komor, zdrží, zdimadel, která umožňují samozřejmě nějakým způsobem korigovat ten podélní sklon toho toku a umožňují těm lodím, jak se překonávat ty různé nadmořské výšky a tak dále. A konec konců je to samozřejmě i vlastní údržba těch vodních cest, protože ty lodní cesty zastarávají, že dostává se tam spousta živin, sebete eutrofizaci, zarůstají vodními rostlinami a tak dále a tak dále. To znamená, je tady celá řada vlivů, které tak trošku jaksi ukazují na to, že lodní doprava zase moc ekologická není. Obrázky, které ukáží, jak vlastně funguje popojení říčních toků s tou krajinou, vidíme tady nějaký schematický vodní tok, kde dochází ke kolísání hladiny povrchové vody. Pokud ta voda je dostatečná, nebo průtok v řece je dostatečný, tak koryto je plné, má plný průtok a tou tečkovanou čárou po boku toho koryta vidíme, že i hladina podzemní vody udržuje víceméně rovnováhu. Jedná se o takové spojené nádoby, to znamená stoupá hladina v okolních krajině, což poznáme například na studně, která má
statečnou výšku té vody. To se nejčastěji tedy odehrává v jarních měsících, když třeba v jeseníkách té sníh a řeka Morava má dostatečný průtok. Znamená to, že i okolní krajina má dostatečné množství vody. Naopak v letních měsících, když řeka zaklesává, to znamená, dochází k poklesu těch průtoků, tak v řece teče minimum vody a na to s určitým zpožděním reaguje hladina podzemní vody, to znamená, ta hladina podzemní vody klesá i v té okolní krajině, opět to poznáme nejlépe ve studni, kde v podstatě máme mnohem nižší stav vody ve srovnání třeba s tím jarem. To je normální situace, kterou známe, to znamená, ukazuju pouze to, jak se chová přirozeně takováhle nějaká říční krajina, kdy pokud to koryto není vybetonované, není nějakým způsobem upravené, zregulované, tak je tady přirozená komunikace právě mezi tou povrchovou a podzemní vodou. A teď si představte situaci, kdy stávající koryta našich řek, která samozřejmě nevyhovují, jak jsem říkal, jsou mělká, jsou úzká a tak dále, by bylo potřeba nějakým způsobem podpořit a rozšířit, prohloubit pro ty plavební účely. To by to znamenalo? Samozřejmě jedna by to znamenalo v tom horizontálním profilu naprosto rozšířit koryto zhruba na těch 50-50 metrů a pořádně ho zahloubit tak, aby tam byla ta plavební hloubka. To by znamenalo, že samozřejmě dojde ještě k většímu zaklesnutí té hladiny povrchové vody a samozřejmě na to bude reagovat ta podzemní voda, která začne klesat ještě více, takže se dostane mimo nějaké horizonty těch studní, dostane se samozřejmě mimo ten horizont, kde odebírají rostliny vodu, například lesy, lužní lesy a tak dále. A bude to znamenat v podstatě drenování, odvod ty vody z krajiny a soušení vody z krajiny. A to jsou jenom čistě mechanické, jaksi pohybité vody. Teďka nebavíme o tom, co se stane s tím vlastním korytem, které bude muset být nějakým způsobem upraveno pro potřeby lodní dopravy. Pro nás takovéhle úvahy nějak nepřipadají vůbec úvahu, protože dobře víme, že v té druhé polovině zejména 20. století jsme už ztratili zhruba 40% toho přirozeného vodního prostředí, například na řece Moravě a potom řeka Dyje. Ty byly od 50. let razantně regulovány, v podstatě ty meandry byly odříznuty uměle, jo, vznikly tady v podstatě takové jakoby umělé úseky řeky, které jsou přerušované různými jezy a prostě ta krajina, ta přirozenost těch vodních cest už dávno zmizela. No a protože se Česká republika v roce 2000 zavázala vůči Evropské unii, že budeme dodržovat takzvanou rámcovou směrnici o vodách, to znamená, budeme se snažit nějakým způsobem nejenom chránit, ale zlepšovat takzvaný ekologický stav našich vodních útvarů, nejenom tedy povrchových, ale i podzemních vod a stojatých tekoucích, tak jakékoliv samozřejmě technické zásahy, které by měly v případě té říční varianty být provedeny v těch jednotlivých tocích, to znamená prohrádky, rozšíření, zahloubení, výstavba různých jezů a tak dále, tak se rozhodně nedá očekávat, že by došlo k nějakému zlepšování toho ekologického stavu naopak. Naopak dojde zákonitě k daleko horší situaci, to znamená ke zhoršení toho dobrého ekologického stavu nebo dokonce takového potenciálu. A samozřejmě i spousta útvarů se ještě změní, dostane se ještě do té horší varianty, to znamená tady ty těžce postižení modifikované vodní útvary. A to je něco, co prostě vůči Evropské unii jaksi těžko můžeme nějakým způsobem provádět, protože jsme se zavázali prostě společně s ostatními státy Evropské unie dbát a dodržovat o to, aby ty naše vodní útvary zlepšovaly se a abychom dosáhli dobrého ekologického stavu už v nějakém horizontu, který už samozřejmě dávno začal, ale stále se nám to ještě nedaří. Jo? Takže jakýkoliv zásah do těch říčních koryt prostě je obrovský problém. Jenom z hlediska jezů, například ta jihoseverní varianta, to znamená Dunajská až po Olomouc, vidíte, že je tady téměř postaveno 17 jezů, které jsou neprostupné, to znamená nemají rybochody. Jo? Potom v Olomouckém kraji 22 jezů, na Bečvě dalších 7 jezů. A tyhle ty jezy, nejenom tedy, že jsou samozřejmě problémem pro migraci ryb, ale představují určitou jakousi fragmentaci, to znamená rozdělí ten tok na nejrůznější jakoby dílčí úseky, který znamená většinou i fragmentaci narušení těch populací třeba ryb a dalších organismů, že jo, a v podstatě zabrání jakémusi plynulému propojení, takže těch mluvíme o takzvané podmalizaci. To znamená původně tekoucí úsek se změní na sérii v podstatě stojatých vod, protože většinou nad jezí jednoho jezu končí tam, kde už začíná další jez a
v podstatě stává se z té původní tekoucí vody soustava série takových jakoby oddělených, řekněme, rybníků v uvozovkách, to znamená spojatých vod, které rozhodně jaksi nepřispívají k udržení nějaké diverzity nebo ke zlepšení toho ekologického stavu. A to je stávající situace. Kdybychom měli budovat v podstatě nějaké nové řitní variantu, tak by to znamenalo samozřejmě výstavbu dalších jezů, dalších zdivadel a to znamená ještě horší situaci než momentálně. A tady vidíme obrázky z řeky Labe, jak vypadají například ty boční výhony, kde se usazuje celá řada sedimentů. Ty boční výhony napomáhají samozřejmě rychlejšímu proudění vody z prostředku, takže tam zůstává hlubší voda pro tu plavbu, ale protože se to mezi těma výhonama zanáší, a navíc tam působí negativně to vonobytí, takže je potřeba to neustále samozřejmě prohrabávat a udržovat tu cestu. Samozřejmě zdimadla a různé zdrže, to je v podstatě kapitola sama o sebe, protože opět se dostáváme do toho, že tu řeku nějakým způsobem rozdělíme na soustavu více méně spojatých úseků, do kterých se bude čerpávat voda, ale tak vždycky, když projde loď, tak samozřejmě části vody odteče a potom je otázka, kde se vezme nová voda na to, aby se do toho zase napustila, že jo, a tak dále. A pokud by to byla ta kanálová varianta, jak jsem říkal, počítá se s různým procentuálním zastoupením té kanálové varianty na té severojižní trase. O té západní labské se nezmiňuji, protože ta víceméně ve studii proveditelnosti nebyla úplně jednoznačně prohlášena za nějakou validní, tam ekonomické především nároky ji zatím odsunuli pozadí a neplánovalo se s tím, takže bavíme se spíš o té separuční variantě. A tady, jak už jsem zmínil, samozřejmě vliv na infrastrukturu, různé křížení a protože to půjde v terestrickém okolním suchozemském systému, tak to znamená zásah do celé řady chráněných třeba území různých mokřadních biotopů a podobně. Jo, tady opět ten obrázek navrhovaný třeba v okolí Olomouce, kdyby to mělo jít paralelním kanálem víceméně v celé své dálce. Tohle to nebylo samozřejmě, tenhle ten aspekt toho bočního kanálu nebyl zmíněn ani v té studii proveditelnosti. Samozřejmě nebylo tam ani zmíněný dopad na tady ty chráněné zdroje akumulace těch podzemních vod, které se nachází v tom kvartéru řeky Moravy, víceméně v celé dálce Moravy tady u nás. A jak už jsem zmínil, to zahlubování těch řek určitě má vliv, ale my samozřejmě hydrogeologové do dneška stále ještě si nejsou jistý v mnoha případech, jak vlastně to proudění. Já jsem ukazoval ten vliv na to, když se prohloubí řeka, co se stane s pohybem těch podzemních vod, ale tady ty šipečky, které naznačují, jak asi vypadá předpokládané proudění nějakých podzemních vod, ty jsou pouze schematické a my vlastně ani moc dobře nevíme. Nevíme ani, jak moc to proudí. A ty si představte, že do tohohle nejistého systému najednou postavíte takovýhle nějaký koridor, respektive kanál. Jeho šířka těch 50 metrů, to je v podstatě, když to vezmu na šířku, řekneme 8 proudů dálnice. Jo, 4 a 4, to znamená 8 proudá dálnice by se najednou objevila někde tady v okolí řeky. Takže ta problematika v té studii proveditelnosti v podstatě nedostatečně řeší ty hydrogeologické podmínky, ale mimo jiné neřeší ani moc výpar. Jo? Jsme se dívali na to, jak by to udělalo s průtokama řek a kde bychom vlastně brali tu vodu. Vidíte, že vlastně dlouhodobé průtoky například na řece Moravě dosahují určitých hodnot a v těch uplynulých letech, kdy bylo velké sucho 2016-2018, se ty průtoky klesaly pod tyhle ty průměrné průtoky. Takže třeba u Lanžhota ta situace vypadala takto. A to je zrovna ukázka říční varianty. Tady by ty lodě měly jet v tomto říčním úseku nebo Teplice nad Bečvou. Jo, to jsou prostě místa, kde se počítá s tím, že ty lodě pojedou v tomto úseku. To znamená, otázka je jednoznačná, kde chcete vzít vodu, kde by se vzala voda, to, aby se provozovala plavba lodí 5B tady v tom úseku. Ten výpar, já přeskáču, pokusil jsem se vyhodnotit dopad na oderskou větev, kdy mě vyšly nějaké kubíky, miliony kubíků za rok a jsem vypočítal tu dunajskou větev. Když jsem sečetl obě dvě tyto hodnoty, abych nezdržoval v rychlosti, tak to vypadá, že pokud v této severojižní větvi by mělo být zhruba 67 až 70 milionů kubíků vody, tak ten výpad roční by byl zhruba 50 milionů. To znamená říct, že ve studii proveditelnosti se udává 18 milionů. To znamená říct, že výpad je nepodstatný a nebude problém doplňovat do toho koridoru vodu, tak není pravda, protože to většina ty vody v tom koridoru během roku se více nestratí. To je další
se kterými jsme počítat, že v důsledku zvyšující se teplot a většího výpadu prostě velká část ty vody nebude k dispozici. Nebude k dispozici. Obrázek. Samozřejmě zmiňoval jsem nepůvodně druhý z hlediska hydrobiologického, když takhle propojíte ty řeky do nějakého umělého kanálu, tak samozřejmě se šíření nepůvodních druhů, oni dva takové příklady, které zaplavily Evropu, nejenom i Ameriku, Slávička mnohotvárná, mlž z oblasti Černého moře a další mlž, který pochází z východní Asie, Corbicula asijská z oblasti Číny. To jsou poměrně invazivní druhy, které Corbicula je dneska masově rozšířená, ne hlavně v Německu, ale pronikla i do našeho Labe. Slávička mnohotvárná už je u nás spoustu let. A jsou to druhy, které mají negativní vliv na naši původní faunu. A takových druhů je celá řada. A tou výstavbou, tím propojením Dunaj, Odra, Labe bychom zatě napomohli šíření mnohých dalších druhů. Takže děkuju moc za vaši pozornost a jsem připraven případně reagovat na vaše dotazy. Děkuju. Ano, takže děkujeme za přednášku a řadu postřehů a informací. Já myslím, že to hlavní, čím bychom se měli zabývat, je otázka, a vy jste se jí, pane docente, dotkl, kde se vlastně ta voda vezme. A já bych jenom chtěla doplnit, že určitě to zatím nevíme, kde se ta voda vezme, protože údajně by měla být odebrána z Dunaje. Nemáme žádné dohody, nemáme žádné zatím vůbec přísliby, že by takové množství vody mělo být z Dunaje odebíráno. Víme, že Dunaj může mít do budoucna naopak svoje vlastní problémy, protože alpské ledovce, které zejména sytí Dunaj, nám pomalu mizí a tají a že tam je naopak velké riziko do budoucna. Takže tahle otázka stále zůstává otevřená. Já tu mám několik otázek na pana docenta, ale já myslím, že skoro patří, anebo byly už řečeny v té minulé debatě, nebo patří našim dalším expertům. Nicméně já je přesto tady teď přečtu a pan docent se možná pokusí na ně odpovědět. Dopravní funkce kanálu prý tvoří pouze 15 až 20% přínosu. Kde jsou tedy zbývající přínosy? Jak vůbec lze ty ostatní přínosy vyčíslit? Myslím, že o tom hovořila Naďa Johannisová, ale pane docente, ještě váš názor na to, váš pohled. Ano, v podstatě ty ostatní funkce jsou víceméně takovou jako aktuální reakcí na stávající klimatické změny. Jo. Ukazuje se, že potřebujeme zadržet víc vody v krajině. Potřebujeme zároveň tedy bojovat proti suchu, ale zároveň potřebujeme bojovat proti povodním. A to jsou ty funkce, o kterých prostě se v té studii proveditelnosti mluví. To znamená, byla upozaděná ta dopravní funkce a dneska říkáme, že když postavíme kanál, tak v podstatě tak koridor, celé, jo, včetně toho kanálu bočního, tak v podstatě přivedeme vody do krajiny a dokonce budeme schopni toho koridoru nějakým způsobem dotovat oblasti, které budou postiženy třeba suchem. Naopak přijde povodeň, části povodňové vlny pustíme do bočního koridoru, do bočního kanálu. Jakým způsobem by toto mohlo fungovat, to já si zcela absolutně neumím představit, ale když si představíte, že tam mají plout lodě, tak je potřeba, aby tam byla nějaká plavební hloubka. To znamená, neumím si představit, že odebíráte vodu a dotujete ji někde do okolní krajiny, vlastně ten koridor nebo ten kanál a rovin dotujete vodou. To znamená, že takové jakoby vodohospodářské mobily, kdy prostě, jo, se snažíme na tu funkci nebo na to fungování toho koridoru navléct celou řadu dalších funkcí. Budou tam malé vodní elektrárny, budou vyrábět energii. A aby ta energie mohla být vyráběná, tak potřebují mít dostatečné množství vody. A když tam bude vypuštěný koridor, protože se čeká nějaká povodeň, tak těžko budeme vyrábět. Jo. Takže ty funkce jdou zcela proti sobě. A jak jsem říkal, 50 milionů vody, která bude zadržená, tak je naprosto nic, když si představím, že v České republice jenom ve vodních nádržích máme zhruba 3,5 miliardy kubíků. Jo. To znamená, to jsou naprosto nesrovnatelné objemy. To znamená, operovat s tím, že koridor přivede vody do krajiny, je zcela zanedbatelné. Ano, já děkuji za tu odpověď a teď tedy další otázka. Ta otázka se opakuje v různých variantách, takže já přečtu tu jednu, která to vystihuje. Jak přistupují k výstavbě nebo modernizaci vodních cest v Evropě? Můžete uvést nějaké dobré příklady spolupráce technokratů a ekologů?
A co takový vodíkový pohon? Ano, o tom často slyšíme, že se něco dá řešit tím, že ekologové vymyslí alternativní řešení, nějaké úpravy. Takže na to je zřejmě otázka. Prosím, pane docente, jestli se k tomu chcete vyjádřit. No, nejsem tomhle tomu úplně zběhlý. Já jsem měl možnost vidět třeba v Německu středoněmecký kanál. Tam teda rozhodně nemůžu mluvit o tom, že by tam ekologové nějakým způsobem zapracovali, protože to je naprosto betonová stavba, která jde dokonce mimo úrovňově, to znamená kříží třeba Labe. A tam teda rozhodně nic takového jsem nespatřil. Zastánci navrhovatele koridorů hovoří o tom, že právě v Německu ty ekologové často velice spolupracovali, nekladli, bych řekl, nějaký odpor. A že to vedlo k tomu, že byla vybudovaná celá řada zajímavých umělých těch upravených cest. Já na to v podstatě reaguji většinou tím, že říkám, to je v pořádku, ale my tady jako máme dostatečné množství svých vlastních mokřadů, my nepotřebujeme budovat žádné umělé mokřady. To znamená, pokud by došlo k jejich znehodnocení, destrukci, výstavbou právě koridoru, tak to považujeme za největší nedostatek, který rozhodně nemůže vyvážit nějaké přínosy tohohle koridoru. Takže já teda osobně nemám úplně, že bych sledoval zkušenosti, že bych sledoval, co ekologové dělali s těma inženýrama, ale pokud jsem viděl ty výsledky, jako je část třeba německý kanál, tak rozhodně si rozhodně nemyslím, že by tam něco takového upraveného bylo. Pokud se týká toho vodíku, tam jsem naprostý amatér, takže nemyslím si, že zrovna koridor by jaksi řešil tuhle tu otázku. Jo. To znamená, tam ta energie určitě nebude jakoby řekl, prioritou ty výstavby. Ano, takže děkuji za tu odpověď. Já jenom chci ještě upozornit na to, že včera bylo jasně řečeno, že právě nejsou v té studii zahrnuty ty dopady té výstavby. To znamená, že něco ničíme. My vlastně ničíme současnou přírodu a nahrazujeme ji něčím umělým, tím korytem, které je zabetonované a ano, po okrajích potom roste taková ta upravená tráva. Ale právě tohle bylo chybou té studie, že vůbec nevyhodnotila, co všechno zničíme. Tak a teď tedy mám další otázku. Kde přesně na trase má dojít k zahloubení koryta, takže dojde k poklesu hladiny spodní vody? Podle studie, říká otázka, mají zůstat hladiny řek na stávající úrovni. Takže to je samozřejmě odborná otázka. Jestli se k tomu chcete vyjádřit, prosím, pane docente. Děkuju. No, já jsem ukazoval ty dva obrázky, takže jste viděli dvě ukázky, jak by, kde je plánováno, že se bude počítat s tou říční variantou. To znamená, pokud tam je průměrná hloubka půl metra, abych to přehnal, tam je 30 cm až půl metra, takže pokud by zůstaly tyhle ty stávající úseky nijak neupravené, tak loď, která vyžaduje 4,5 metru pod ponoru, jo, to znamená pod tím kýlem 4 metry vody, tak těžko může využívat takovouhle, jak systém, bo takové stávající koryto. To znamená, já teď nebudu říkat, že to je tady. Mluvil jsem právě se zpracovateli a ti říkají, že třeba na řece Moravě už takové úseky máme, jsou naprosto perfektní, je ve Spytihněvi. Nad jezí Spytihněvi, ano, tam je natržená voda, je to poměrně hluboké koryto, umím si představit, že by tam taková loď projela, ale pod jezem ve Spytihněvi už zase se pohybujeme v půlmetrových hloubkách. To znamená určitě, i kdyby se postavilo, jo, prostě samozřejmě soustava zimadel, která nějakým způsobem dokážou tu vodu nadržet, možná se nepočítá s tím, že by se zcela prohlubovalo na všech úsecích. Ale zrovna třeba Teplice nad Bečvou, naprosto krizová situace, že jo, kdy máme hranickou propast, jo, máme tam jeskyně a tak dále, tam se nedá nic takového jako dělat, nedá nic takhle jako budovat a tak dále. To znamená, to jsou úseky, kde jediná šance je, že by se to muselo nějakým způsobem zahloubit. A to my vůbec netušíme, co se pak tou hladinou podzemní vody. To znamená, řeka Morava, když si někdo projde tady pod Olomoucí, tak skutečně brodíte v letních měsících po kolena, ty protoky jsou natolik nízké, že tam rozhodně nebude ta návrhová varianta. Takže těžko můžou udržet stávající hladinu, tomu já nemůžu věřit. Jako. A nebo špatně chápu samozřejmě přístup k řešení této problematiky.
Ano, já určitě děkuji. Každopádně ta voda se také musí nějakým způsobem obměňovat. Je tam pravděpodobnost, nebo uvádí se ve studii, že bude v korelaci s těmi přítoky. A to je další problém, který právě vzniká. Takže já si myslím, že tam je řada nedořešených otázek právě i z tohohle hlediska. A také se obávám, že udržet tu hladinu ve všech těch úsecích, tam, kde budeme zahlubovat, že se bude velmi těžko dařit, nebo technicky to bude téměř, já řeknu, obtížně realizovatelné, ne-li nerealizovatelné. Ale pojďme dál. Pane docente, já vám v tuto chvíli moc děkuji. Možná zůstanete dále na streamu. A